Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska pokračujeme v případu Arnolda Barbarince. Muže, který podle médií unášel a mučil ženy na Slovensku, měl tam okultistickou sektu přibližně okolo roku 2005, a který si potom změnil jméno, přešel do Česka, založil tady firmy, které v současnosti dodávají Ministerstvu obrany a Vojenskému technickému ústavu, a firmy, které mají prověrku. A firmy, které zároveň tvrdí na svých webovkách, že pracují na paranormálních jevech a na cestování v čase. Tak, včera jsem to téma otevřel, já jsem to dneska poslal na ty ministerstva a tak dál. Nemám úplně nějak důvěru, že by se něco mohlo dít, ale uvidíme. A já jsem se rozhodl, že vám dneska přečtu několik málo informací o panu Barbarincovi z jeho minulosti, aby jsme se podívali, jak vlastně začal. Jo. Tak helejte se, tohle to je článek z UFO magazínu z roku 1995. A píše se tady. Není to asi celý článek, počkejte. Jo, je to jenom část, jo. On prostě začíná to jeho řeči už rovnou. V augustě neboli srpnu jsem se vrátil a začal jsem léčit a meditovat. Zjistil jsem, že když položím ruku na bolavé místo chorému, bolesti přestanou. Vtedy jsem robil velmi vela transcendentální meditace, takže byl součástí Maharishiho vlastně jako hnutí, nebo učil se tu sektářskou technologii. Zkoušel jsem levitaci. Tou levitací myslí takový to skákání na bobku, o kterém jsme si říkali, že dělají v Maharishiho sektě. Exumatóziu, tedy opuštění těla, a toto všechno mi fungovalo. Nastal čas, když jsem šel za vyšehradským léčitelem, se kterým jsme společně léčili. Pro mě to mělo velký význam, protože jsem se mohl přesvědčit, že můžu naozaj hodnověrně léčit. On i hned dokázal posoudit, jestli někdo umí léčit nebo ne, a mě řekl, že jo. To jsou zvuky kočky, která se tady hraje. 60% chorob je původu psychosomatického, což znamená, že si pacient všecko jen nahovárá. A 20 až 30% jsou choroby karmického původu, které mohou mít původ už v předcházejících životech, nejen v současném. A jen 10% jsou skutečné choroby, tedy zlomeniny, chřipka, alergie, reakce na nesprávné stravování a podobně. Mimozemské kontakty. Přes kontaktérku Ilenu Podraskou jsem se dopracoval k automatickému psaní. Doma jsem si urobil kontakt a začal jsem aj já písať. Dozvěděl jsem se, kdo ve skutečnosti jsem a odkud pocházím. Jsem v kontaktě se Zeta Reticuli 2, vzdálenou od Země 39 světelných let. Z rady starších s jeho hlavním představitelem Orgonem. Jehož zástupce je známý Orton. Dostávám od nich informace a upozornění. Když se ptám, tak vždy dostanu odpověď. Občas, když chci vědět příliš, řeknou mi, aby jsem nezneužíval jejich míru milovnosti. A na některé otázky dostanu odpověď až později. Taky vesmírný youtuberi, se kterým komunikuje. Dozvěděl jsem se o nich i to, že mimozemšťané nazývají vrch při královském chlmci Ugoč. To je ten kopec, na kterém měl sektu, kde měl ty unesený ženy. A kam muselo vtrhnout obrovský policejní komando před ani ne 20 lety. A stačí ani ne 20 let a změna jména a člověk najednou může spolupracovat prostě s vedlejším státem, s ministerstvem obrany. Na vesmírných věcech, na nějakých takovýhle má firmu prostě, ve který přesně tvrdí, že vlastně pokračuje v tu těch nesmyslech. Takže Ugoč jim slouží jako energetická základna. A energii z Ugoče čerpají po nocích tak, že se na určitém místě vrchu otevře a znovu zavře nějaký jako portál. A proto jsou v této oblasti také častá pozorování UFO. Dokážu také vidět niterné orgány pacientů a léčit také nádorová onemocnění, podobně jako Páter Pio, který dokázal sejmout karmu chorého.
Upozorňuji však, nechci ten, kdo se rozhodl sundat si karmu negativní, velmi důkladně uváží a koju zhodí, jaký vlastně za sebe schodí. Neboť nikomu nepřeju to, co ho čeká, když to nedokáže. Karmické zákony jsou velmi přísné. Boj proti karmě je jeden z nejtěžších. A když něco stvořitel spečetí, tak už pomůže jen inkarnace další. Glas vymýval ty lidi. Myslím, že patří mezi vyvolené. A poznám vícero svých předcházejících životů. A o 7 z nich můžu dokonce hovořit. Jsem tu proto, aby jsem pomáhal lidem a je mi dané sejmout lidem karmu. Tuto karmu velmi těžko, ale přece jen dokážu i ze sebe potom schodit. Kdo si karmy necení, ten si ani život nezaslouží. Mými 3 mistry jsou, za prvé, můj prvý mistr, jehož jméno ještě nemůžu prozradit. Okay. Za druhý, Daskalos ze Strovolosu, známý jako Strovolský mák. A za třetí, Sai Baba z Indie. Okay. Sai Baba. Ten, co pracuje v malé děti. No dobrá. Mimozemšťané jsou mezi námi. V listopadu 1994 jsem byl na budapešském kongresu počas přednášek a viděl jsem na volných stoličkách sedět mimozemšťany. Zelené, šedivé, růžové, s velkýma očima a s velkýma ušima. Nejdřív jsem si myslel, že jsem se zbláznil. Ale oni mi řekli, že je to tím, že jsem právě postoupil o stupeň výš a dosáhnu ještě vyššího stupně. Tehdy se stalo, že jsem večer zhruba hodinu a půl rozprával o věcech, které nikdo nemohl zařadit. A když mi to potom připomínali, vůbec jsem si na to nespomněl, jako kdyby jsem to tehdy ani nebyl já, kdo hodinu a půl rozprával. A když jsem šel spát, celkem mě sparalizovali. Probral jsem se až na oválném bílém stole. Nade mnou svítily lampy. A stály tam 4 šedivo-bílo-hnědé bytosti s velkýma černýma očima. Hrabali se ve mně. A když jsem jim dal najevo, že se mnou můžou dělat, co chtějí, dali mi najevo, že mě už někde čekají a že mě tam zavedou. Zavedli mě do velké haly, kde mě 2 hnědé bytosti, myslím, že to byly androidi, jakože humanitární roboti, humanoidní roboti. Zavedli do menší sněhobílé místnosti, asi 3x4 metry, kde na bílé posteli ležela tmavo hnědě šedivá bytost s velkýma mandlovýma očima. Měla kůžu jako sušená slivka. Telepaticky mi oznámila, že má 1200 let a už na mě čeká. A teď mě obdaří něčím, co smím použít jen a jen na dobré účely, jinak mi to sebere. Na to vystřelila obě 2 ruky a namířila je na moje čelo. Z jejich ruk se začala odvíjet spirálovito zlato, bílá, žlutá, silná čára. Ne, zář. Žiara. Asi zář. Přímo do mého 3. oka. Celé to mohlo trvat asi 15 až 20 minut a když to skončilo, slyšel jsem: budem s tebou stále. Potom mě znovu odvedli do té veliké haly. Tam mi povědali, že 2 kosmické lodě už se celkem přiblížily k Zemi. A 3. ta největší s názvem Energetický svazek se chystá. Zeptal jsem se jich, proč míří na Zemi. A řekli mi, nepoznáte lásku ve smíru a ničíte sami sebe. Praví a nepraví léčitelé. Dobrý léčitel musí poznat anatomii lidského těla. Musí ovládat důkladně funkci každého orgánu, kosti, chrupavek, svalového vlákna. Měl by si dokázat i z lékařského nálezu zjistit aspoň základní výsledky. Bilirubín, glukóza, amylóza. Musí vědět, co je v normě a co už přesahlo normu. Musí vnímat aspoň základní vrstvy aury. Musí vědět podle barvy jejich významy. Musí poznat meridiány a punkturní body, musí ovládat pravou i levou hemisféru, musí pozitivně myslet a věřit ve stvořitele a Ježíše. Nesmí čerpat energii ze země, z elektrického zdroje, z televize, z lidí, ze zvířat, ze stromů, z rostlin,
Neboť nemůže vědět, kdy na sebe nabere něco negativního. Může sice čerpat energii ze slunce či měsíce, ale není nic většího než tvořivá energie vesmíru, kapitálkama napsáno. Potom následují vyšší stupně, jako vidění horních vrstev aury, tedy vidění rozdělující podle barev, vidění vnitřních orgánů, vidění jiných prostor, ovládání materializace, dematerializace, vytvoření nových vláken či částí těla silou vůle. Každý léčitel však musí bezpodmínečně vědět, že nesmí ublížit ani mouše, neboť je to živá bytost. Hezký věci říkal předtím, než unášel a mučil ženy. Každému přírodnímu léčiteli odporoučím, aby neopovrhl klasickými léčebnými metodami, neboť bez nich jsme jako lidoví léčitelé nemohli napredovat. Já osobně v této oblasti uznávám medicínu a rád s ní spolupracuju. Chtěl bych, aby celé lidstvo konečně pochopilo, že základním zákonem celého vesmíru je láska. Mně bylo přisouzeno ve jménu této lásky léčit. Mějme se navzájem rádi, kým bude neskoro. Jo. Takže dobře, takovejhle pán. Pojďme na další článek. Já jich tady mám hodně, ale nevím, asi vám nebudu číst všechny. Takže pozor, tohleto je z... Odkud tohle je? Rok vydání z roku 1995. A je to... Přijíst na periodikum. Nevím, co je to. Prostě je to nějaký starý časopis, jako z 95. A je tady. Představujeme lidového léčitele Arnolda Varvarince. A je tady přímo jeho fotka a ta adresa na Petofiho ulici. Narodil jsem se 21.3.1972 se dvěma modrými bodkami na čele, které po dvou týdnech zmizely. Jasně, to je fakt mytoman. Toho přesvědčila jeho matka, určitě, protože tohle on, že ho nemůže vědět. Toho přesvědčila přesně ta matka, která mu ho totiž z něj udělala, toho gurua. Měl jsem deformovanou nohu a do dvou let jsem ji měl neustále v sádře. Překonával jsem různé, dalo by se říct, skoro všechny možné choroby. Už čase rozpívání jsem mýval vidiny, které si dodnes dobře pamatuju. Když jsem měl 7 let, zjevil se mi nejdřív Satan a potom Ježíš. Nejprv Satan, který mě tahal ke zlu, a potom Ježíš, který mě tahal k dobru. V tom čase jsem také velmi ochořel a měl jsem vysoké horečky až 41 stupňů. A tehdy se mi zjevil Ježíš a povídal mi, už jsi přichystaný a proto musíš hlásat. Nevěděl jsem, o čem je řeč. Ukázal mi proto přesné místo na jednom vrchu při královském chlmci, kde jsou ukryté 3 Mojžíšovy svitky. No tak to si děláte srandu. Takže ještě předtím, než měl tu UFO verzi o tom vrchu, tak měl tuhletu. 3 Mojžíšovy svitky. To je úplně, jak Joseph Smith hledá poklady starověky, nějaký spisy. On taky měl spoustu tu těch svatých spisů, nejspíš i něco jako překládal a rád by tvořil, prostě kdo ví, co všechno jako vymýšlel. Ale to bohužel už se jako asi nedostaneme dneska k těm materiálům, že to všechno je skartovaný. Dále mi povídal Ježíš, že během 40 dní budu vídat 2 světýlka, které mě budou provázet na tomto vrchu. Ale nikdo kromě mě nebude vidět. Dodnes lituju, že jsem tomu tehdy nevěnoval větší vážnost. Jednoduše jsem neměl dostatek odvahy. Když jsem chodil do základní školy, objevila se v mojí místnosti červená zář, která mě tahala ke gobelínu, visícímu na mojí postelí. Měl jsem v té místnosti strach a vždy jsem plakal. Co mi teda děsivý dětství. Často jsem se modlil a přivolával jsem Ježíše. Vtedy to přestávalo a pomohlo. Tak to šlo až do mých 10 nebo 12 let. OK, takže ten měl už od malička takovýhle nějaký jako šílený psychostavy. Hlásání svatého písma. Bible mi byla vždycky blízká. Jakoby jsem kdysi tyto texty a já sám hlásal. Velmi mě zaujalo zjevení svatého Jana, takže Apokalypsa, klasika, a listy svatého Pavla.
Když jsem chodil na gymnázium, to je přesně, víte, co je nejhorší, vždycky, když začnou lidi, kteří se zajímají, začnou zajímat o křesťanství, když začnou hlavně studovat tu apokalypsu a do toho jaký Pavlovo spisy a vůbec nechápou základ za prvý starého zákona, ale i evangelii, kde jsou Ježíšova slova, tak to je vždycky úplně nejhorší maglajs. Tak, tehdy se mi zjevil můj starý otec spolu s Ježíšem, když jsem chodil na gymnáziu, jo. Pozor, já to přečtu, tady jsem přeskočil. Když jsem chodil na gymnázium, tak na jedné hodině matematiky jsem spozoroval, že vidím auru svých spolužáků. A tehdy se mi zjevil můj starý otec spolu s Ježíšem. Do detailu mi ukázal, jak jsem byl vysvěcený a pokřtěný. Vždy jsem chtěl pomáhat jiným a hledal jsem i já pomoc u jiných. Nejen tu, ale i u jiných civilizací. To píše doteďka na těch stránkách tý Nasigy. Začal jsem se soustředit tak intenzivně, až jsem si všiml, že se okolo mě začalo něco točit. Už jsem nebyl sám, viděl jsem při sobě stíny, siluety, mihnutí, což jsem tehdy nedokázal nějak vysvětlit. Dokud jsem nedokončil gymnázium, byly někdy tyto jevy slabší, jindy zase intenzivní. Když jsem si na to zvykl a dokázal jsem s tím žít, nepřikládal jsem tomu mimořádnou pozornost. Po gymnáziu na podnět mojí mámy jsem absolvoval kurz ovládání vědomí. Dokázal jsem cítit energie v místnostech, ve kterých tyto kurzy probíhaly. Ještě jsem neviděl do nitra lidí, ale už jsem věděl, kde, u koho je něco anebo není v harmonii. A tehdy jsme robili 10hodinové meditace a spozoroval jsem, že se v mém těle akumuluje energie a moje vyzařování se stává stále silnějším. Helejte se, když budete někde, dáte člověka s nějakou divnou hudbou 10 hodin do místnosti a on bude jenom rád meditovat něco, buď mantrovat nebo prostě dělat, tak vždycky bude něco cítit. Jo? To je navození takového stavu. Už jsem dokázal jedné ženě uvolnit zmeravenou ruku, kterou předtím nedokázala hýbat. Prostě jako umrtvenou. Nástup na cestu dobrá. V listopadu 1994 jsem se rozhodl, že napřík satanovou pokušení a napřík útrapám z chorob, kterými jsem musel přejít, nastoupím na cestu dobrá. Nebylo to vůbec lehké, když jsem se stával samotářem a kdokoliv z mojí generace, jo, a bylo těžké zatáhnout někoho z mé generace do světa bez alkoholu, cigaret a lachtikářstva. Každý se ode mě odtahoval, lebo se jim to nepáčilo. No. Asi nebyl úplně ten důvod. Mně to zase nevadilo, protože jsem si uvědomil, že při mě stojí sám Stvořitel. V roce 1993 jsem havaroval na motocyklu. Měl fakt událostí. Když jsem v rychlosti 150 km za hodinu předbíhal dlouhou koronu aut, dostal jsem smyk, při které mi odletěla přilba. A po několika metrovém letu jsem se ocitl na cestě, kde jsem se dobrých 30 metrů dál smíkal. Hlava mi lítala z jedné strany na druhou a stejně se mi nic nestalo. Hned jsem vstal a řídil priemávku, odmítal jsem aj lékařské vyšetření. Okay, to věříme tomu všemu. V březnu 1994 jsem šel do Německa. To by bylo hrozně zajímavý ze všech těch článků porovnat, co se mu kdy stalo, protože to vůbec nemůže vycházet. Jako. Ale dobrý, tak nehody se mu můžou stát. V březnu 1994 jsem šel do Německa k rodině na návštěvu. Bydlel jsem u nich v rodinném domě na druhém poschodí. A jedné tmavé noci, když jsem šel spát, najednou se tam objevilo jasné světlo a v zápětí zhaslo. Okolo půlnoci mě probudil velký tlak v hlavě, jako by mi někdo vrtal hlavu. Podíval jsem se ven a spatřil jsem dvě malé, bílé, svítící fleky a uprostřed kruh velkých 10 až 15 cm, které robily dráhu jako fajka. A skákali směrem doprava a hore. V hlavě mi začalo stále víc hučet. Chudák, prostě nějaký nemocný týpek, který má nějaký problém prostě s mozkem, jo.
A teď prostě za mě se, teď prostě mu platí prostě a jeho firmě miliony korun prostě ministerstvo obrany. Chudinka, no. Ale ne, jako je mi to, jako vidíte tady ty příběhy, co to jako je. Podíval jsem se ven, takže jo, tady. V hlavě mi začalo víc hůčet a najednou bylo v mojí místnosti světlo. Chytil jsem fotoaparát a to světlo jsem dvakrát odfotografoval. První záběr jsem spravil bez blesku a druhý s bleskem. A tehdy jsem ztratil vědomí. A když jsem se ráno probudil, fotoaparát byl ode mě 6 metrů daleko. Když jsem dal vyvolat film, na těch záběrech nebylo vůbec nic. Všechno, všetko ostatní byly v pořádku. Jo, na tu těch nebylo nic a na všechny ostatní byly v pořádku. Usoudil jsem, že to byly mimozemšťané, kteří si nepřáli být odfotografováni. Konec článku. Takže tady to vidíte. Hůčelo mu v hlavě. Pak měl nějaký jako světelný, že viděl prostě blikalo mu před očima. Pak omdlel. A on si z toho dovyvodil, že ho navštívil mimozemšťani. A pak jsme vlastně četli ten příběh, jako co pak on tvrdil, že cestoval takhle za mimozemšťanama, že byl nějaký jejich vesmírný lodi. Tenhle ten vesmírný magor. To je prostě neuvěřitelný, ne? Vemte si to, že... Kdo mu mohl uvěřit z toho ministerstva obrany? Tam buď musí být taky takovýhle zmagořený lidi, to si snad musí prověřit, ne? Teda tyhle ty články, prosím vás, je docela těžký získat. Já vám taky řeknu teďka na závěr něco, přes nebudu číst další, mám jich tady 9 různých. A to je jenom jedna z těch sad, kterou máme. Ono bylo docela těžké o tom něco zjistit, protože většina zpráv, které takhle budete hledat o sektách, ale i o jiných věcech, třeba z 90. ale i z raných 0. let, tak jsou prostě už fuč. To, co bylo všechno před digitální érou, než se začaly články většinou kopírovat na net, tak to už málo kdy, to je v různých archivech a to můžete sehnat, to jsme si nějak jako tady vypátrali. A reportáže, které jsou ještě z dob kazet, před digitalizací, to je taky velký problém. No. Zjistit nějaký pořad na vlastní oči z 90. hodně problém. Můžete do archivu, ale ne vždycky to tak dopadne dobře, jako jsme viděli v případě Perosekty, kde jsme hledali tu jednu reportáž a není. A když jsou to internetové odkazy některý, tak taky už bývají třeba smazaný. Prostě, ale často zjistíme, že nějakou věc prostě nedokážeme už nikdy dohledat. Nikde není archivovaná, prostě se k ní nedostaneme. Ale stejně si říkám, že minimálně to, co my jsme zjistili, ten základ jde zjistit na internetu, to jste viděli v minulém díle, a tohle to jde zjistit přes archivy. No, tak mi řekněte, jak je možný, že si to nikdo nespojil, jedna a jedna. On dokonce i ten Arnold Varvarinec je v nějaký smlouvě. Tak to je přece neuvěřitelný. A všichni vidí v rejstříku přímo, že tu firmy, ty firmy, které to dneska dělají, jako vlastně založil a spolupracoval jako s nima dlouho. Kocourkov to někdo nazval krásně v komentářích. Je to tak. Je to tak. Tak, myslím, že to pro dnešek stačilo. Taková výživná část. Příště půjdeme dál. V jeho příběhu přečteme se taky víc článků o tom zásahu. Článek toho novináře, který ho pak tady hledal v Praze. A díky jeho článku a odkazům na nějaký firmy jsme taky našli. Vlastně tohle týpka. Protože nezapomeňte, ve starých článcích, v těch, co jsme vám minule četli, tak obvykle je napsaný Arnold V. Jo, tak jako Arnold V. Vy třeba, když začnete hledat, když my jsme začali hledat, jsme věděli o tom, že byl nějaký satanista Arnold V. v nějakém zapadákovi na Slovensku. A nic víc. A teprve postupně se to začalo nabalovat. Jo. Takže to je to, co vám dneska natáčím. A i co jsme vám natáčeli předtím, tak to je jako výsledek mnoha měsícového pátrání a zkoumání a sbírání informací. Děkuju vám všem za to, že sledujete tyhle videa. Budu vděčný, když mě nějakým způsobem podpoříte na channelu. V popisku máte všechny informace. Čím víc vlastně té podpory je, tím víc já mám taky uvolněné ruce a trošku méně stresu se základníma jako věcma, abych mohl tohleto zkoumat naplno. Chystám vám v blízké době další výlety přímo za nějakýma novýma náboženskýma hnutíma, za svědkama, oběťma. Chci některý z těch lidí, který jsem chtěl interviewovat, tak jsou třeba na nějakém místě, takže bych za nima chtěl jet. A to jsou řemsky, protože všechno stojí jako peníze, takže je to, jsem propletený, ale moc se na to těším. Jsem zvědavý, jak dopadne tahle ta kauza, jestli to vůbec někdo bude řešit, nebo jestli to dopadne tak, že pan Varvarinec na mě ještě podá nějaký trestní oznámení, ale já doufám, že snad
Tohle to je tak jasný případ, že si říkám, že to snad nikdo nemůže bránit, ale už jsme zažili leda, cože, takže je to docela těžký. Tak jo, děkuju vám moc, mějte se krásně, mám vás rád a dávejte si pozor na sekty.